Peťo, 40 minut jste vedli, nebo respektive více než 40 minut jste vedli o dva góly, potom se to zlomilo. V čem myslíš, že byl ten rozdíl, že to Kometa dokázala stáhnout? Kde se to zlomilo? Tam myslím, že jsme viac jako 40 minut odvedli vynikající hru a jsme hrali výborný hokej, ale potom jsme spravili dvě chyby. Pozrieme si to na videu, ale při tom druhém góle jsme tam nemali za toho za ním. Mal jsem to nějak, jinak jsem to mal vyřešit a já to luto, lebo ztratit dvojgólový náskok v poslední třetině to zamrzí. Teraz je to ještě na příprava, ale když to bude v lize, tak to bude ještě horší. Nebo tam pojde body. V extralize nebo s extraligovými soupeři jste odehráli tři zápasy, všechny tři končili na nájezdy, všechny tři končili vaší prohra na nájezdy. Co to říká směrem k lize a co je potřeba tím pádem odstranit, aby to takhle to nevypadalo v té extralize? Budeme muset lepší nájezdy asi. Aby jsme aspoň dva body zobrali, ale ne, ale myslím, že jsme hráli vyrovnané zápasy, jako šance jsme mali, i dneska jsme mali kopu šancí, už to třeba jen premeňit, v koncovce se musíme troška zlepšit, aby jsme dali víc gólov a výhry jisto přijdu. Tohle byl taky úplně neklasický přípravný zápas, protože přece bylo skoro 5000 diváků a zase to bylo hodně i na krev, na ledě. Je to právě to, co potřebujete v té přípravě, že opravdu si to vyzkoušíte ve všech směrech, i s diváky, i se vším všude, že to není prostě jakoby jenom povinnost odklouzat, odjezdit si, vyzkoušet si? Jasně, určitě to lepší, jak nějaký zápas bez diváků a ještě i Brno, proti Brnu budeme hrát začátkem sezóny, nevím už které kolo, takže to byla taká menší příprava na nich, keď k nám přijdu. Amateurů, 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 a jsme všichni bažanti, hej!